Krásný středeční večer, vítejte u televizních obrazovek. Máme 9. května 2012 a před námi je pravidelné losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 39, 36, 8, 35, 17, 3 a dodatkové číslo 32. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 31, 5, 20, 27, 16, 19, 20 a dodatkové číslo 48. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 1, 8, 1, 8, 0 a 5. Je tu závěrečná rekapitulace Sportka první tah. 3, 8, 17, 35, 36, 39 a dodatkové číslo 32. Sportka druhý tah. 5, 16, 19, 20, 27, 31 a dodatkové číslo 48. Hra šance 181, 805. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům blahopřejeme. A závěr patří super jackpotu Sportky. Příští hře budeme hrát nejméně od 98 milionů 700 tisíc korun. A nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a na viděnou.